Čus plus autobus, vítám vás u nového videa a tentokrát, kámo, začneme s tím, že jste mi posílali tohle video. Tohle to bude pro ní těžký asi, no. Ano, děkuji, už jsem ho viděl, ano, děkuji, ano, už jsem ho viděl tisíckrát, kámo. Stop! Kámo, já osobně, jako já nevím, co si myslíte o mně. Já nepodvádím svoji ženu. Jo. Tady máte moji waifu. Já jsem teďka pár dní chilloval, jo. Odpočíval jsem, říkal jsem, hele. No ten měsíc možná nebyl nejlepší finančně, ale pořád jako bylo to v pohodě. Udělal jsem kvalitní video, kde jsem měl kvalitního sponzora. Jsem šťastný, kámo. Co víc si přát. No a pak samozřejmě přijde pan Freescoot a pan Ondra Voček. Pan Ondra Voček vydal fakt skvělý videa, na který se dneska koukneme. A koukneme se taky na pana Freescoota a jeho novej, úplně brand new song. Všichni si pamatujeme Freescootův hit v roce 2017, 10.4.98. Má to skoro 4 miliony přehrání, gámo. Takže je to prostě zaručený hit. A říkal jsem si, jako kam se ten člověk ještě může posunout, jo? Jak dobrý tyho písničky až můžou být. A díky bohu, prostě pan Freescoot vydal novou písničku. Doufám, že to dopadne nějaký album, kam, těším se na to. Čekaj, to bylo Horse Feathers logo? Jo, to je Freescootovo logo. Kam, proč to vypadá jako Twitch? Proč to vypadá Twitch a Horse Feathers? OK. Nebudem si všímat copyright infringementu asi. Projíždím se městem, osvětlená cesta. Natáhači 200, na binga házím gesta. Vezu se tím benzem, nejsem stejnýho těsta. Vedle mě holka sází, je královna mýho města. Projíždím se městem, osvětlená cesta. Natáhači 200, na binga házím gesta. Vezu se tím benzem, nejsem stejnýho těsta. Vedle mě holka sází, je královna mýho města. Ledový srdce, ale v mý hlavě šár. Přes všechny démony, co v sobě mám. Cítím se skvěle, vím, že to dám. Sorry, já nemůžu brát seriózně takovýhle jakoby rádoby gangsterský písničky od youtuberů. Já to prostě nedokážu. Já třeba proto nemůžu brát ani seriózně Denise Kubíka, jo. Teda Erfa, nebo jak se týká jmenuje. Kvůli tomu, že si pamatuju všechny ty jeho dětský videa, který dělal, jo. Takže mi to vždycky přijde vtipný, když se snaží jako youtuber dělat seriózní hudbu. Některým to vyjde, jako třeba Vadim nedělá vůbec špatnou hudbu. Sadamem, to mi přijde v pohodě, ale kámo, vždycky když slyším něco takového. Kámo, jsem velký gangsta, jezdím v městě v Benzu, kámo, když tě uvidím, udělám ratatata, kámo, tohle to není kára, tohle to je kancelář, kámo. Zajistím rodinu, já dopiju ten grál, přál bych si, aby byli upřímní, upřímný a fair, chill v plicích dým, dnes budu s ním vzoru trochu díl. Projíždím tím městem, to je vše, co chci mít. Vše, co chci mít, vše, co chci mít. To je svoboda, cash a kamoš kolem sebe. Žádný z mě v trávě, pozdrav posílám do nebe. Vím, že mě sleduješ, mám ten štít od tebe. Self-made, tím řídím celý svůj život. Self-made! Kámo, tady to slovo nesnáším. Já nepochybuji o tom, že Freescoot je self-made. On určitě je, protože ano, Freescoot si udělal ne zase tak špatný biznis s těma jeho kolbeškama a se vším. Ale kámo, jak to používá, jakož tohle slovo používají hodně často lidi, kteří nejsou vůbec self-made a mají prostě peníze od rodičů, tak to slovo nebylo úplně jiný rozměr, ale... Hele. Je to špatný jako tohle to? Chci žádnou změnu, dělá co baví, toho že ne kupředu. 10.4.98. Je to špatný jako tohle? Není, je to obrovský posun. Ale stejně si myslím, že pan Freescoot se nebude brát jako seriózní rapper nebo interpret, protože prostě... Díky tomu, co dělal dřív, jako je třeba tohle.
tak se z něj spíš všichni budou mít srandu. Jo. Neříkám, že ta písnička je nějak jako špatná. Není tak otřesná jako to 10.4.98, jo, ale podle mě hodně lidí bude s tím mít problém ho brát seriózně v těch věcech, zvlášť s hudbou. Za mě už to nikdy nechci slyšet. Sorry. No a teďka jdeme, kámo, na tohle to skvělý video. Já jsem si prostě řekl, že před spaním si pustím Vlčkovo videa. A jak jsem na něj koukal, tak jsem si řekl, že tady to musím natočit reakci. Já vím, že těch reakcí na Vlčka bylo hodně, ale kámo. Větší bizár jsem asi ještě neviděl. Typické pro Alzáka, ale on si to zobrazil a zatím neodepisuje, takže asi nějakou dobu počkáme a zase se ozvu. No lidi, tak já se aspoň tady teda kouknu, jestli tady někde není, Ondra tam zatím něco dělá, ale asi opravdu to bude složité. Mateš. No. Už je napsal? Co napsal? Nám zprávičku. Ahoj, taky už jsem v lese a čekám na tebe. Musíš mě najít. On tohle opakuje zase třikrát a to je z důvodu toho, že už vlastně jak jsem si s ním psal, tak on bere takové to 100 tabletů týdně. Pokud jste neviděli první video, tak já vám vysvětlím, co se děje. Alzák napsal Ondru Vlčkovi, že je pravý Alzák teda, jo, a že by se s ním rád setkal. A teďka Ondřej hledá v tom samém lese, ve kterém hledá klauny, tak hledá Alzák. Já jenom jako, kolik těch stvoření tam žije, jo, vemte si klauní Alzáci. Se si podívali, tak už tam nikam to prostě nevede. Tam už se ani nedá kam jít, tam už je taková, dejme tomu, slepá ulička. A opravdu, počkejte, to je za přístřešek. Ten přístřešek? Tam je Alzák. Kámo, ne. Jo, je tam Alzák, bez srandy, kámo. Lidi, ne, nevím, jestli to uvidíte, po co, Matěj? Počkej, jdu rychle za ním, aby nezrhl. Počkej, ukaž to, jenom jestli to tam jde vidět. Nevím, jestli ho vidíte, ta tečka tady, to je on. Ta zelená tečka mezi tím ostatním zeleným, počkej, ním, musíme tam jít fakt rychle, ale. Alzáku. Ježiš. Au. Tyvo, kámo, to si děláš. Alzáku, au. Počkej, půjdu tady. Alzáku, jsi to ty? Čau. Já nevím, co jsem čekal. Já reálně nevím, co jsem čekal. Ale... To mě úplně tak zklamalo, když jsem to potom viděl, jo? Když jsem to... Představte si, vy se na to video koukáte, čekáte prostě 15 minut. Jenom jak tam chodí s tím týpkem a hledají toho Alzáka. A najdou... plyšovýho Alzáka. Nejlepší je to chování k tomu plyšovému Alzákovi, jo? Připravte se. Hej, kamo. Promluv něco. Co? Počkej, to si děláš srandu, kamo. Promluv. Jakoby, co? Počkej, ty jsi ho nějak spustil? Nespustil, jenom jsem mu takhle jakoby mačkal ruku a když mu ji mačkám, hele, jo, můžete si vidět, že ji mačkám a nic? Tf, tak jako, co jsi udělal? Počkej. Tak jakoby asi je logické, že mluvíš sám, ne? On je takový malý, kámo. A lidi opravdu nechápu, jestli se postavíš. No. Jakoby, co je tohle za přístřešek? Ne, asi. Co to má jako, já chápu, že to je jako, dejme tomu i typické místo, ale určitě ne pro Alzáka. Já přesně tak, jako, měl by být, jste prodejně, ne, správně. Ne, asi, ale tady upřísně. Hej, ale vemte si to, lidi, já už jsem to tady zmiňoval. Tady, i když tady ani moc ne, tady moc zeleného není, tady už jako jo. Ale hledejte Alzáka, teď promiň, že já si ho takhle zkusím vzít. A dívej, kdybys ho dal třeba sem. Jo, au! Tak mi řekni, že bys ho, jako jo, jde vidět, má no. Trošku jiný ten odstín, ale no, jinak. No, já ho asi chci obejmout, jo. Ty ho chceš obejmout? Tak jakoby, vždycky jsem to chtěl zkusit, že jo, ale nebyla možnost. Počkej, neříkej mi, že ty jako máš životní sen, ty ho obejmout Alzáka. No, životní sen ne, Alzáku jestli jako, nevím, tak jako... Alzáku, na to nic neříkáš? Alzáku. Pořádně ho obejmi. No. No já jsem nejkrásnější přece, děkuju. Počkej, on má takové hlášky zvláštní. Jakoby asi jo. Počkej, když ho obejmu ještě. Zkus. Kamu, já... Poslední dobou, jakože já jsem rád, že Ondřej tvoří to, co tvoří, protože na něj můžu reagovat. Je na co reagovat, je to sranda. Ale kámo, občas takovýhle videa, já se normálně stydím, na co koukám.
Kámo, já jsem tak rád, že bydlím sám. Že prostě jako nemusím nikomu vysvětlovat, na co koukám. Že prostě nemusím nikomu vysvětlovat, proč moje práce je koukání na Ondřeje Vlčka. A tak dál, prostě se rozpovídej a potom můžeš jít úplně v klidu domů. Takže teď bych nechal asi prostor tobě. Já možná odejdu úplně z obrazu, dobře, já půjdu tudma, ať SpongeBob může přijít zpátky a bude s váma asi chvilku mluvit on. Takže zatím se mějte, ještě se na konci určitě uvidí. Připravte se. Ahoj, jmenuji se SpongeBob SquarePants a bydlím v Ananasu na dně moří. Je mi 34 let. Když jsem se dozvěděl, že chceš, abych přišel, byl jsem vyděšený. Ale vůbec mi to nevadí. Nechci ti o sobě moc věcí říkat, protože ti moc nevěřím. Neber to zle, ale je to tak. Chtěl bych pozdravit všechny fanoušky, kteří ti zůstali. I když jich moc není, ale... Co ti na to mám říct, kam? Co ti na to mám říct? Jak tady to prostě vysvětlíš někomu? Jak se tomu říká v češtině, jmenuje second hand embarrassment, jo? Že na někoho koukáte a cítíte se úplně trapně za něj, úplně na ně čumíte a říkáte si... A proč? Hele, já chápu, že to je kvůli penězům, ale tohle to je... Tohle to je fakt jako opravdu next level. Já jsem si vždycky říkal, že Ondřejův content nemůže být... ještě horší než byl, jo. Protože já si pamatuju jakože ty jeho nejhorší videa. A... Evidentně jsem se mýlil hodně. Že pořád... Ještě... Může to být ještě horší. A ještě horší. Já na to koukám jenom kvůli tomu, abych věděl, co Ondřej ještě vymyslí. To mě reálně, já mám teďka... sebe takovou tu zvědavost, že chci vědět, kam až to on dotáhne. Já už jsem měl dost Ondry Vlčka. If you like, dejte like. A my jdeme na nový členy, který se u nás zaregistrovali. Je vás opravdu strašně, strašně moc poslední dobou, že to nestíhám číst. Takže to udělám takhle vždycky... víc členů najednou, už je nás 170 celkově, což děkuju moc. Děkuju moc Dominiku Horákovi, Jakub Heberlein, Karl Carlson, Bailey, Martina Jiříková, Sova Spálená, Pavel Boj, Tomáš, Macatrik 5, Petra Srokovská, Krelix, Lugeron, MC Skelet, Gabern, Shishigami, Mirkux, Kateřina Chromá, Iva Mrazík, Michal Kubel, Brambor, Jan Bulíček, Marlou, Radek Konečný, Markéta Ondráčková, Frantíci odvedle video Kame EU, Simona Kučíková, Metal Dodge CZ97, Rady má velký pipí, Jakub Cibulka, Verunka Princes, Pajík CZ, Had, George Patas, Jero Hedo JT, Rayvox, Mara XD, Růženka, Matěj Bareš, Mojčičáček, Matěj Hrabák, Jirka Plášil, Konata 3442, Ladislav Barta, Jacob 79, Standa Hraníček, Matyáš Tiefenbach, Darver Studios, Libuš, Matěj, je na 24567 89, Krištof Boom a No Name. Děkuju vám moc všem, kteří přispívají na členství. Děkuju vám moc všem za podporu. A uvidíme se u dalšího videa. To je ode mě všechno. Čus bus autobus.